Pěkný den, vítejte u dalšího videa na mobilenet.cz. Dnes máme na programu video srovnání dvou zajímavých telefonů, konkrétně se jedná o Samsung Galaxy S4 Mini. No a jistě vás napadá, že druhý kousek bude právě HTC One Mini. To znamená, dneska si budeme srovnávat mini varianty jinak v vlajkových lodích těchto obou výrobců a odpovíme si na to, zda tady má smysl si koupit takovýto telefon, který přináší samozřejmě nějaké kompromisy. Ukážeme si, jestli ty kompromisy jsou příliš velké a samozřejmě odpovíme hlavně na to, který z těch telefonů je pro jakého zákazníka lepší. Ukážeme si, co nabízí Samsung, co nabízí HTCčko právě v této zmenšené variantě u telefonů, které nabízejí 4,3 palcové uhlopříčky displejů. Ačkoliv oba dnes porovnávané smartfony mají v přídomku mini, tak se samozřejmě nejedná až o tak nějaké extra miniaturní telefony, tedy alespoň optikou například 2 roky starou, kdy právě telefony se 4,3 palcovou uhlopříčkou byly jedni z těch největších. Dneska opravdu už těmto telefonům se říká mini. Na druhou stranu právě slouží pro ty lidi, kteří nepotřebují ještě tak velký telefon s 5-palcovým displejem. Já tady mám například pro srovnání možnost ukázat i právě velký Samsung Galaxy S4, který má 5-palcový displej, vedle něj tedy S4 mini se 4,3-palcovým displejem vypadá na první pohled opravdu výrazně menším dojmem. A díky tomu právě hlavním přínosem těchto zařízení bude právě to, že se budou pohodlně ovládat jednak menší rukou a jednak i třeba, já mám celkem velké ruce a i tak opravdu můžu říct, že se mi ovládají o mnoho pohodlněji než právě ty velké 5-palcové telefony a pěkně se vejdou do ruky. Pojďme tady možná začít právě tou ergonomií. V tomto tady možná už na první pohled takto vidíte, že bude vést Samsung, protože ačkoliv tedy oba dva ty telefony mají stejně velký displej, tak vidíte, že Samsung je o něco málo menší, kompaktnější, hlavní rozdíl tedy v takto na výšku, je také o něco málo tenčí, ale to si myslím, že není příliš důležité, hlavně ta výška hraje docela roli, protože opravdu ten Samsung se takto celkem pěkně vezme, vejde do jedné ruky a opravdu nemáte problém jakýkoliv dostat se do jakéhokoliv rohu displeje. Když to HTC One Mini chytnete takto ze spodu, tak už tady máte trošičku problém se dostat do toho horního levého rohu a tím pádem ho spíše budete tady muset přehmatávat takto trochu ze strany. Je to právě způsobeno těmi vysokými okraji nad i pod displejem. Ale opravdu je to spíše takový detail, hodně o zvyku. Tak jako tak obě zařízení jsou opravdu neporovnatelně lépe ovladatelná než právě ty srovnávané 5-palcové protějšky z těch tedy nejvyšších řad obou výrobců, tedy HTC One a Samsung Galaxy S4 s 5-palcovými displeji nebo téměř 5-palcovými. Pojďme se možná zaměřit také ale na srovnání konstrukcí, protože tady vidíte, že už to je opravdu velký rozdíl. HTC jasně používá svůj prověřený hliník, po této stránce tedy alespoň po mé subjektivním vněmu můžu říct, že tady HTC vypadá o poznání lépe, ačkoliv tedy nemá tolik tak velkou míru těch kovových materiálů jako velký HTC One, přece jenom ty plasty tady zasahují na přední stranu, jsou tady samozřejmě plastové celé ty rámečky, tak samozřejmě v porovnání s celoplastovým lesklým Samsungem to opravdu vypadá o poznání hodnotněji to HTCčko. Příjemně se drží ten telefon v ruce a ačkoliv váží o nějakých necelých 15 nebo 20 gramů více než Samsung, tak se nejedná o nějak výrazně těžký telefon a v ruce se drží celkem pěkně. Samsung, jak jsem tady říkal, používá lesklé plasty, které se samozřejmě například i v této černé variantě budou velice ochotně špinit. Vidíte, že my už máme telefon, který pár redakcemi prošel a vidíte, že opravdu škrábance na tom jsou vidět velice ochotně, kdežto HTCčko po takto běžném pohledu vypadá nepoužité. Na druhou stranu vidět, že i k HTCčku se někdo nechoval moc pěkně, spadl mu na zem a vidíte, že potom je samozřejmě ten plastový rám se tady trošičku dokáže poškodit, popraskat, ale ten samotný hliník potom opravdu vypadá jako nový, jako když jsme ho měli poprvé první den v redakci. Rozbalili jsme ho jako čistou novinku. Takže po této stránce asi mírně vede HTCčko, ale jak jsem říkal, je to celkem subjektivní disciplína. Tady si vyberte tady především sami. Na druhou stranu už subjektivní tolik není například displej. Displeje tady na obou telefonech, ačkoliv mají stejnou uhlopříčku 4,3 palce, tak HTCčko nabízí přece jenom o poznání větší rozlišení, konkrétně 1280 na 720 bodů, což je alespoň na papíře docela výrazně hodně oproti 960 a 540 body právě na Samsungu. Na druhou stranu nemůžu říct, že při prvním pohledu by vás to nějak výrazně rušilo. Ano, když se na ty displeje zakoukáte, porovnáte je, tak je prostě jasně HTCčko jemnější, na ten displej se příjemně kouká. Na druhou stranu nemůžu říct, že by to rozlišení na Samsungu bylo nedostatečné.
a nějak bych ho výrazně nezavrhoval. Pokud potřebujete z nějakého důvodu HD display, pak se podívejte na HTCčko, jinak si nemyslím, že by absence HD rozlišení na Samsungu byl výraznější problém. Co se týče zobrazení nebo technologií zobrazení, pak HTCčko používá klasicky Super LCD 3, Samsung potom svůj tovární Super AMOLED, tím pádem od toho nám se vyplývají z toho právě vlastnosti samotných displejů. HTCčko bude podávat asi trošičku vyrovnanější výkony, věrnější barvy. Na druhou stranu Samsung asi bude mít mírně věrnější černou nebo černější černou. Na druhou stranu ani v tomto HTCčko nějak výrazně nezaostává. A jednuše po stránce kvalit displejů jsou ty displeje v obou případech velice dobré. Po této stránce jim nemám moc co vytýkat. Samozřejmě každý má nějaká svá určitá specifika, ale na své kategorii jsou rozhodně, nebo jedná se rozhodně o kvalitní displeje. V další disciplíně naopak už se zase ty telefony zase opět na papíře liší, naopak, ale zase ve výsledku ty výsledné fotografie, protože teďka si jistě poznáváte, že už se dívám na fotoaparát, takže se jim budeme zabývat. Právě výsledné fotografie jsou veskrze srovnatelné. HTCčko má ultrapixelovou kameru, to znamená fyzické rozlišení 4 megapixely. Samsung potom používá konvenčnější senzor s rozlišením 8 megapixelů. Když se potom podíváme na výsledné fotografie, asi bych osobně se trochu přikláněl k HTC. Ty jeho fotografie vypadají trochu lépe, ačkoliv tady oproti velkému HTC One mini varianta postrádá optickou stabilizaci a ten fotoaparát tedy se nejedná rozhodně nebo nedá řadit mezi nějaké extra kvalitní, tak bohužel ani Samsung Galaxy 4 nenabízí velice kvalitní fotoaparát a v tomto tedy HTC trochu vede. Nabízí trochu kvalitnější detaily v horším světelných podmínkách, neporovnatelně méně šumu a jedna, co také můžu zmínit, například i ten záběr je mnohem širší, takže se vám do toho záběru vejde více věcí. A co se také rozhodně stojí za to zmínit, je potom rychlost samotného fotoaparátu, ta je na HTCčku větší a schopnosti samotných fotografických aplikací si ukážeme ještě za chvíli. Takže tady mírně vede HTCčko, ale zase to není nějaký velký náskok. Oba ty telefony podávají celkem odpovídající výsledky a po této stránce si myslím, že se jedná o bezproblémové mobily na pořizování různých momentek. Když se potom podíváme na další parametry, v obou telefonech běží čtyřjádrový procesor od Qualcommu, v HTCčku je to konkrétně Snapdragon 400, v Samsungu potom Snapdragon S4+, ačkoliv tedy se takto na první pohled může zdát, že ten procesor v Samsungu je trochu starší, tak výsledku ty procesory jsou kategoricky velice podobné, mají stejný grafický akcelerátor Adreno 305 a dá se říct jednoduše, že oba dva ty telefony vám postačí i na hraní těch nejnovějších 3D her, jak si můžeme ukázat Death Trigger nebo i ostatní nové hry, Asphalt 8 tam běží naprosto bez problémů, takže po této stránce, ačkoliv se tedy jedná o levnější varianty těch vlajkových lodí, tak i dnes zvládnou ty nejnáročnější 3D hry ovládat celkem bez problémů. Co se týče paměti, pak HTCčko nabízí 1 GB, Samsung 1,5 GB, po této stránce k tomu asi nemám moc co říct, oba dva ty telefony jsou srovnatelné. Naopak HTCčko potom jasně zde praktikuje svoji taktiku pouze vystavené interní paměti bez možnosti rozšíření, takže se budete muset spokojit tak jako tak s vystavenou pamětí 16 GB, což teoreticky nikomu stačit nemusí, na druhou stranu si nemyslím, že by to byl zásadní problém. Samsung, ačkoliv tady má interní paměť pouze 8 GB, tak se na druhou stranu právě nabízí možnost tu paměť rozšířit o paměťové microSD karty, takže pokud máte potřebu, můžete tu paměť velice snadno rozšířit. Stejně tak vidíte, že je velice snadný přístup k baterii, která má potom kapacitu 1900 mAh. Baterie v HTCčku potom má podobnou kapacitu 1800 mAh a ačkoliv není tedy vyjmutelná, což může v některých případech se brát jako nevýhoda, tak se dá říci, že praktická výdrž obou telefonů je opět víceméně srovnatelná. Jedná se o běžné jednodenní smartfony, které tedy pokud je trošičku více používáte, vám vydrží jeden ten den. Pokud je budete trochu šetřit, možná se dostanete na o něco víc, ale jednoduše se nedá říct, který telefon by byl výrazně lepší nebo horší z této dvojice. Pojďme se možná posunout, ještě podíváme se na některé detaily. V konstrukci obou telefonů vidíte, že tady samozřejmě se liší filozofie ovládacích tlačítek, zatímco HTCčko se to hodně zjednodušilo na dvě jednoduchá tlačítka, šipku zpět a domeček, který má více funkcí, kromě tedy právě návratu na úvodní obrazovku. Můžete například udělat dvojité poklepání pro multitasking, případně takovéto gesto pro vyvolání Google Now.
na Samsungu. To Samsung má tedy trochu konvenčnější šipka zpět, kontextové menu, home tlačítko hardwareové, které při podržení volává potom multitasking. Je to spíše o zvyku, nemůžu říct, že by jedna z těch variant byla nějak výrazně horší. HTC potom má na pravé straně regulaci hlasitosti, Samsung na rozdíl od toho právě zamykací tlačítko, HTC možná trochu méně prakticky zamykací tlačítko má na horní hraně. A vidíte, že tady po levé straně má ještě šuplíček právě na microSIM kartu, která se samozřejmě v Samsungu vkládá pod baterii vedle právě té paměťové microSD karty. Jinak ta výbava je veskrze kvalitní a možná ještě, když se díváme tady na záda, na hlasitý monoreproduktor Samsungu, tak samozřejmě musím zmínit, že jedna z takových docela velkých odlišností HTC One Mini je právě přítomnost stereo reproduktorů, které HTC nazývá Boom Sound, které tady při přímém srovnání opravdu hrají neporovnatelně kvalitně na hlas než Samsung. A tady pokud náhodou hledáte telefon, který bude kvalitně nebo přijatelně kvalitně hrát při hlasitém odposlechu, pak HTC rozhodně můžu doporučit více. Na druhou stranu stále se nejedná samozřejmě o nějaký hi-fi zážitek a musíte brát v potaz, že se stále jedná tedy o běžný telefon. Už při prvním pohledu na displeje dnes obou srovnávaných kousků si můžeme všimnout, že přístup obou výrobců k právě úpravě samotného Androidu je zde docela rozlišný. U HTC je tady hlavní takovým výrazným prvkem právě tento Blink Feed. Jedná se o takový stream novinek, aktualit, událostí v kalendáře, sociální sítě a podobně, kdežto Samsung se tedy drží trošičku více předlohy toho čistého Androidu. Na druhou stranu oba dva výrobci opravdu extenzivně a do hloubky upravují celé vizuální prostředí a fungování samotného Androidu, který zde mimochodem běží v obou případech na stejné verzi 4.2.2 Jelly Bean, což je trochu škoda tady vidět, že kromě tady té výbavy, která je samozřejmě o něco málo horší a teď jsme se jí zabývali, také bohužel trošičku více zanedbává i samotná aktualizace svých operačních systémů právě ve srovnání se svými vlajkovými loděmi, to znamená HTC One a Samsung Galaxy S4, protože ty, ačkoliv už v současné době dávno běží na 4.3, tyto dva telefony běží na 4.2 a zatím nemáme žádné informace o nějakých budoucích aktualizacích, takže to je trochu škoda. Na druhou stranu se nedá říci, že by zde něco výrazného chybělo. Tady možná na HTC s Androidem 4.3 tam přibyla nová verze toho prostředí HTC Sense, která přináší několik právě praktických využití nebo vychytávek právě v souvislosti s tím Blink Feedem, ale kdybych se tedy měl vrátit k srovnání těch obou telefonů, tak nemůžu říct, že by některý z těch přístupů byl výrazně horší nebo lepší. Každý, jak jsem tedy říkal, trochu jiný, co se týče nějaké svižnosti a snadnosti ovládání, je to spíše o zvyku. Možná tady musím trochu více pochválit HTC, že ačkoliv tedy to prostředí je hodně jiné, možná to bude trochu chtít více zvykání oproti ostatním telefonům, tak při nějakém dalším používání je přece jenom to HTC trochu svižnější a trochu lépe optimalizované. Bohužel u Samsungu a jeho nástavbě TouchWiz se stále občas setkáte s nějakým tím zaškobrtnutím, zaseknutím, trošičku častějším pádem aplikace, ale v tomto samozřejmě není svatoušek ani HTC One Mini, ale v takový můj dojem je ten, že přece jenom to prostředí působí o něco málo plynuleji, ale opět to není nějaký výrazný rozdíl. Když se například podíváme na internetové prohlížeče, tak si můžeme všimnout, že tady samozřejmě nemůžeme čekat žádné problémy a asi se nemá smysl tím nějak více zabývat. Oba dva ty prohlížeče jsou dostatečně rychlé a na 4,3 palcovém displeji nabídnou dostatečnou možnost a komfort používání toho telefonu. Pojďme se možná podívat na aplikace fotoaparátu, které jsem už tak na ně jsem trochu odkazoval už předešlé části videa. Tady bych opět musel trochu více pochválit HTC, protože kromě toho, že samotné pořizování těch fotografií je neporovnatelně svižnější, tak to jednoduše můžu pořizovat série. Samozřejmě nechybí i možnosti používání nebo pořizování ZOI snímků, to znamená zároveň se vám pořídí několik snímků předtím, než zmášnete tu spoušť, několik potom. Můžete z toho dělat krátké video nebo dělat různé následné úpravy, vymazávat objekty ze scény a takové různé pokročilejší věci, které samozřejmě umí Samsung, ale tam už si to musíte potom manuálně vždycky před pořízením té fotografie zapnout a zvolit konkrétní režim. A tady samozřejmě některé ty pokročilejší funkce, které jsem jmenovával tomu telefonu, dokonce i chybí. A tady opět je vidět, že Samsung tak trochu zanedbává tento levnější model. A jak jsem tady říkal, na velké E4 najdete těch funkcí ve fotoaparátu trochu víc. Tady můžu ještě jednou ukázat, vidíte, že pořízení samotné fotografie o poznání delší, protože tomu telefonu vždycky trochu déle trvá, než zaostří. Takže pokud takto pohnu, změním scénu, vidíte, že ten Samsung ostří mnohem déle, než právě HTC, které si zaostří a pořídí fotografii mnohem rychleji. Tak teď tady mám zapnuté to ZOI, takže s tím se to samozřejmě nedá srovnávat. Vidíte, že to srovnání je opravdu neporovnatelné. Pokud chcete velice rychle a svěžně fotící mobil, tak opět doporučím trochu HTC.
ať už po stránce pohodlnosti toho softwaru, tak také mírné kvalitě lepší právě po zřízených výsledných fotografií. Jinak základní aplikační výbava asi nemá v tuto chvíli nějak moc cenu procházet. Samozřejmostí je spoustu různých aplikací, které si případně rozšíříte o nabídku v Google Play, takže po této stránce to asi nemá moc smysl srovnávat. Pojďme už se posunout k závěru dnešního videopohledu. Po výčtu všech vlastností a parametrů dnes srovnávaných telefonů vás jistě napadá, že se asi výbavově a hlavně také cenově nebude jednat o úplně ty nejdražší a největší kousky, a tím pádem tyto telefony můžeme zařadit právě do takové vyšší střední třídy, a tomu odpovídají i ceny, které samozřejmě budou pro rozhodování mezi těmito dvěma telefony velice důležité. A věřte, že v tomto trochu prohrává HTCčko. To se totiž v současné době prodává nejméně za 11 000 korun, což je oproti 9 500 k tomu za Samsung Galaxy S4 mini. Přece jenom o něco málo více, a v této cenové kategorii si myslím, že ten 1500 už může hrát roli. Takže pokud opravdu chcete dostatečně vybavený telefon z kompaktních rozměrů se 4,3 palcovým displejem a chcete hodně ušetřit, záleží vám na každé stovce, pak asi jasně doporučím Samsung a nemusím se dále zabývat dalšími parametry, výhodami a nevýhodami. Pokud jste si ochotní ještě případně připlatit nějaký ten 1000 navíc, například za kvalitnější konstrukci na HTCčku, kvalitnější reproduktory, o něco málo lépe fotící fotoaparát, trošičku lépe odladěný software, tak možná doporučím například HTCčko, ačkoliv stojí tedy o něco málo více. Na druhou stranu, čím asi Samsung může zaujmout trochu více nahledě na cenu, je trošičku lépe zvládnutá ergonomie, přece jenom ten telefon je menší, zakulatěnější, lehčí, takže v té ruce se drží trochu lépe, ale v tomto rozhodně ani HTCčko nějak výrazně nezaostává a po této stránce to rozhodně není špatný telefon. V čem například také může Samsung vést a v čem si myslím, že může taky být velice rozhodující faktor pro rozhodování, je potom vlastnost, takže v Samsungu si můžete vyměnit vlastník baterii, případně se rozšířit interní paměť o paměťové microSD karty, což samozřejmě nic z toho HTCčko nenabízí, a to může být při například delším používání toho telefonu docela výrazný problém. V čem také Samsung zaujme, je potom přítomnost infraportu na horní straně, takže budete moci případně ovládat vaši domácí elektroniku a nechybí mu dokonce ani technologie NFC, takže budete moci platit, sdílet data, což bohužel ani jedno z toho opět HTCčko nenabízí, a za to toho tady musíme trochu pokárat. Na druhou stranu je jasné, že Samsung oproti HTCčku docela výrazně zaostává v tom v použitých materiálech, jedná se o běžný lesklý plasťák, a tady nechám spíše na vás hodnotit, který telefon se vám více líbí po vizuální stránce, a obecně i víceméně podobný bude samotný verdikt při rozhodování mezi těmito dvěma telefony. Rozhodujte se spíše emotivně podle toho, který z těch telefonů vás něčím konkrétním zaujal, co vám dává více smysl, a podle toho vyberte některý z těchto telefonů. Rozhodně můžu říct, že v ani jednom případě neuděláte nějakou výraznou chybu, v obou případech se jedná za svou cenu o slušný telefon v těchto kompaktnějších rozměrů, takže po této stránce si myslím, že oba dva ty telefony jsou velice dobré a záleží tedy na vás a vašich osobních preferencích, který ten telefon vás zaujme více, rozhodujte se emocionálně, a tady po této stránce tedy není k tomu víc co dodat, a tím pádem se s vámi rozloučím a budu se těšit na viděnou u nějakého jiného videa právě na našem portálu mobilenet.cz.